Genaler a je tady se mnou Lazy, no. A chtěli bychom vám ukázat, no, Filip a Verča, no. A je tu server a zase dali jsme si brnění a pak jsme zjistili, že opět další novinku k tomuto serveru, že když jste pod vodou, tak vidíte jakoby takový světlejší a pod vodou jsme zjistili, že všude je gravel. Takže chtěli jsme si takhle jako zahrát, že jsme třeba na měsíci, když je noc zrovna, to dobrý, no, ale vážně jako je to fakt pěkný, to se musíte vyzkoušet, je to fakt, to brnění nám přidává všechny tyhle ty buffy, a proto se neudusíme. No, neudusíme se. A ještě bychom vám ukázali, kde si sehnat takovýhle tohle brnění na tomhle serveru. Takže dáte lomeno sf items enter. Pak se vám ukáže talents slime fun cheat. Tak. Talents je v tom, no různě. Talents jsou meče a tak. Takže tady si vezmete armor a tady jakýkoliv armor vám, no, umožní, abyste mohli plavat pod vodou, ani být strašně rychlí, skákat vysoko, ale má to i nevýhody, že se třeba nemůžete strefit do dveří a tak různě. Jste strašně zrychlený, no, to výhoda. A pak vám ukážu ještě talents, ještě jídlo, talent steak. Tak koukejte na mé životy, přidá se mi další řádek životů. To je dokonalý, úplně nejlepší. A ještě talent, takhle vezmete jetpack. Tady mám už jetpack svůj a když dáte shift, tak lítáte. To už jsme vám ukazovali v předchozím díle novinek na nějakých serverech. A no, takhle můžete lítat. Ukážu se v 5, uvidíte za mnou ten. No ale nevýhoda, že vás to vyhodí. Já si přese připojím na server a budu tu hned. Tak zatím ahoj. Tak za tohle se vám omlouvám, trošku fail. Tak, jsem tu. Zase zpátky, vyhodilo nás to. Nevýhoda je, že já mám tlačítko na tom, kde se v Minecraftu jako dává full screen. Takže na video, takže když jste teprve začali hrát Minecraft a chcete natáčet z Minecraftu, tak si přenastavěte, tak si nedávejte na F11. Tak vám to bude. Zaseká se vám to celý video, jak jste teď viděli. Dávám to full screen, nebo vám to zmenší obrazovku a takhle. Že tohle bych vám radil, že to takhle nedělejte. To za chvilku hned přenastavím. No. Tak, a co dál? Auta jsme vám ukazovali. No. Jo, já bych vám ukázal, jsou tady takový super nano pickaxe. Tak já bych za chvilku hned se ukážu. Ne, neukážu. Budu no. Nevadí? Takže jsou tady pickaxey takový speciální. Kopou rychle a tak.
vykopnete a už máte 7 bloků vykopaných před sebou. No a tohle jsou snad asi nejhlavnější novinky. Pak to je tady to samý se sekirou, ale neradil bych vám chodit do PvPčka, dokud nejste, jestli nejste zkušený, jinak do vás ťuknou a už jste mrtví. To vám fakt na tomhle serveru radím. Vidíte, takže rychle kope. No, už mám vykopáno 10 bloků, téměř. Teď jsem se prokopal do moře, jsem pod vodou. No, a to by bylo asi všechno, se rozloučíme, ne? Tak počkej. Kde jsi? Mandě. Tak mě potně. Teďkon jsme fakt rádi, že tenhle server má taky většinou hodně zasekaný skiny, takže se divíte, že vám nejde skin, tak to se nedivte. Mojang to má fakt zasekaný, servery to máš zasekaný. Fakt, a připojil jsem se a nikdo neměl skin. Takže tohle bych vám radil, že jsme, Mojang to má fakt seklý, nějak buglí, mizej skiny, tohle bych vám řekl a to bude asi všechno, tak pojď sem, se rozloučíme. Čau.